Ahoj lidi, tady je zase Erol a vítám vás u dalšího dílu našeho Minecraftu ze serveru Minemax. Tady vypaluju cihly. Připojil jsem se teďka po strašně dlouhé době, vy jste sice viděli díl v pondělí, ale ten já jsem natáčel už v sobotu a teďka je pátek, takže skoro týden jsem nebyl na serveru. A pozdravím. A co jsem chtěl říct, jo. Zase mě rozhodili chlapi. No, týden jsem nebyl na serveru a jak jsem přišel, jo, tak jsem byl úplně zmatený, protože jsem se nemohl přihlásit. Jelikož jsme updateovali server. No, my ne, teda jako admini. A teďka je tady 1.46. Takže já si musím vzít ještě nějaký jídlo. No, vezme mrkve, mrkvy máme dost. Takže si skočím do toho. Do endertrapky, namlátit pár těch zkušeností a očarovat si nějaký knížky, abychom konečně využili to, co nám ta 1.46 přináší a na co jsem se tolik těšil. A budu doufat, že mi tam padne nějaký úplně mocný enchant. Takže běžíme, běžíme, běžíme. Já už jsem to teda dneska jednou natáčel. Jo, a pak jsem teda musel odejít, tak jsem si říkal, že to natočím na dvakrát. A pak jsem si pustil ten první díl a zjistil jsem, že se mi tam nějak rozjíždí zvuk a obraz, takže doufám, že teďka to bude dobrý. Hurá, hurá, do trapky na Endermany. No, tady se nám to zase se nám to seká, ale to je tady jako v tom. V nedru je to úplně normální, zvlášť tady na těch vozejcích, tady se to seká vždycky. Nevím, je to nějak moc náročný. Já nevím, jestli to moc neřve, ale vzhledem k tomu, že teďka půjdu mlátit Endermany, tak si to stejně stlumím určitě, abyste nepřišli o svou drahocenou audiovýbavu. Protože to bude rachot. Jo, super, tak vozíky zase nejsou pro změnu. Hop, hop, hop. Jsem si mohl vzít nějaký ty enderperly, jo, abych to měl rychleji. Ale tak kdo to zase mohl tušit, že zase nebudou vozejky. No, hrůza. No, teďka jsem přišel zvenku, tam je nějakých minus 5 stupňů nebo kolik, je tam strašná kosa, tak jsem úplně celý promrzlej. Tak jsem si musel udělat aspoň horký čaj, abych to nějak přežil. Tak kluci, čím vás umlátíme? Nejdřív si stlumíme. A ty už to začíná. Tak vypneme zvuky. A doufám, že zase nebude slyšet tak úplně šíleně, jak zbysilé mačkám tlačítko myši. Já už mám tu myš nějakou takovou rozvrzanou, tak si asi budu muset koupit novou. Nějaká, která bude potiší třeba. No, ale tak to není jako jediný, co bych od myši požadoval. Tady tohle je úplně super myš, ona mi vydržela nějaký, tyjo. Toto. Nevím, 4 roky možná? Ne, tyjo, to je ještě díl jak 4 roky. Nevím, prostě úplně strašně dlouho, ale tak minimálně ty 4 roky už ji mám. A teďka jsem zjistil, že ona už se nevyrábí a že nejde sehnat. Ona je to sice taková jakože geniuska za pár šupů, ale byla to jedna z takových prvních prvně rozšířených laserových myší a má úplně úžasnou citlivost. Ona má 2000 DPI, jo, což je úplně mocný. Teďka, když jsem koukal na ty myši, tak ty jo, v nějaké rozumné cenové relaci, to znamená tak jako já jsem ochotný za myš dát tak 250 korun. A to jako, když se člověk hodně snaží, tak nějakých 1600 dpi možná bude. Ale jinak to má všechno nějakých 1200, jo, to je hrůza.
Kámo, zase měl tehdy štěstí, ty ona takovou dobrou myš. Ale ona už fakt je, jednak je rozvrzaná a taky ona jak je pogumovaná, tak ta guma se z toho už oloupala, je taková odrbaná, oslízlá, ty jo, vypadá jak plesnivá. No. Nic nevydrží věčně. Ale klávesnici tu mám, myslím, snad ještě díl. A ta je pořád úplně mocná. Stará dobrá čikonka, kdo z vás ji někdy měl, tak ten mi určitě dá za pravdu, že to je nejlepší klávesnice na světě. Jo. Tak technika, dobrý. To je aspoň nějaký zajímavý téma, když tady mlátím ty Endermany, protože jinak by to byla asi nuda úplně největší a vy byste si tam začali toto řezat žíly nebo něco takového. To já nechcu, jo, přece nepřijdu o své věrné fanoušky, to by mě mrzelo. No, už jenom chvilku, fakt. Už máme 29. level. A pojďte, kluci. Jo. Jo, 30, super. Tak. Já jsem si vzal ty knížky tři, ale udělám fakt jenom jednu, protože to bych vás unudil úplně maximálně. Tak to párkrát proklikáme, ať mám takový jako aspoň dobrý pocit, že jsem to nějak ovlivnil. A Unbreaking 3. To není špatný vůbec. Unbreaking 3. Tyjo, to bych si dal třeba na bodky. Nebo na brnění. Kolik by mě to stálo? No, já to musím sundat, že? Takže kdybych si chtěl dát na boty Unbreaking 3. 16 levelů. Do toho asi půjdu, tyjo. Nebo na brnění. 8 levelů, hej, tyjo, to je super. Hej, tak já nevím, tyjo, mám si to dát na boty nebo na brnění. Tyjo, to se rozmyslím ještě. A skočíme si domů. Co to tam bylo? No, dobrý. Hej, tyjo, tak to jsem rád, že mi spadl ten Unbreaking, to je takový docela dobře využitelný. Když jsem to tady poprvé zkoušel dneska dopoledne, tak mi tam padlo Bane of Anthropos 3, tyjo, a Punch 1, což jsou strašně nudné věci. A úplně nevyužitelný, ale Unbreaking, to je, za to jsem hodně rád. To se mi povedlo, dobře, já plácám se po rameni. A co teď, já jsem měl v plánu, za dlouho budou ty cíly, za dlouho. A já tady mám ještě, já tady mám maso, co tady dělá maso? Je teda pravda, že vypadá trošku jak ta cihla. A udělám si z toho bloky. Protože chci protáhnout tam ten chodník. Tak, super. To si možná vezmu s sebou. A půjdeme se mrknout tam jako... zase o schod. Ona je noc. Nejda, mane. No a já bych si mohl zase zapnout ty zvuky, že? Kolik dáme? 7%. Je, sedmička je šťastný číslo, že jo. No, takže už určitě slyšíte prasata. No, a jak jsem říkal, tak vlastně jsem týden nehrál, týden jsem tady vůbec nebyl. Takže nejenom, že jsem netočil, ale vůbec jsem nehrál. Wow, on má enchantovaný luk. Pojď, já ho chci. No, a nic, ty jo. Zlobivec. Beacon jsem vám ukazoval v minulém díle. To už jsem se přesvědčil, ty opustil jsem si to. A nevím, nevím. Kucí, no pojď sem. Wow, pavouk. No, takže tady jsem zase úplně mimo prostě a ta zkouška mě zničila.
No, jako ta zkouška ani ne, ale to učení. Aha. No, začnu tady asi kopat. A protáhnu si to určitě až jakože k baráku. Co to? Syčelo? To se mi zdálo. Ale tam je nějaký creeper. Ty jsi škaredej, ty máš hnusný zuby. Jo. A no, ten dnešní díl bude prostě takový nudný, já to asi zkrátím. Protože fakt teďka jsem, jak jsem nehrál a vůbec jsem o tom ani nějak nepřemýšlel, takže nemám vůbec žádný plány, nemám nic rozvrženého, připraveného, takže teďka jenom tak zmateně pobíhám a stavím tady chodník. A příště už to bude něco zábavnějšího, to slibuju. Doufám. Tak tady by se nám hodily zase nějaký schody. A tady si to budu muset nějak navrhnout. Jsem to možná mohl dát tady tak nějak ze šikma, ne? Aby to vedlo by směrem k tomu. Ale ze šikma se budou hodně blbě dělat ty schody. Chodník to ani nevadí. Ale tady si to budu muset ještě možná trošku vyrovnat ten terén a malinko líp rozvrhnout. Prasata chrochtají, tak je trošku zredukujem. Wow. Ne, neběhejte tady. To je ošklivé. Zavřel jsem to? Já nevím. To je to zavřený nebo otevřený? A, otevřený. Tak jo, tak je tam potom skočíme na krmí zase. To já už slyším ty, jak jsou na těšení na tu mrkvi. Tak pojďte, no. Radujte se a množte se. To jsou prasárny, co zas? Co vy tady v rohu? No a tak. To stačí. Jak to, že tady ta hlína? Proč jsem to tam hodil? Já jsem spadl na stejné místo, ty. Ty jo, tady zase další ošklivý creeper. Jo, já jsem si totiž zapl ty random moby. Takže on tam creeper a zombici mají víc skinů různých. Takže teďka by měli vypadat nějak jinak. Tak jste viděli s těma křivýma zubama a s červenýma očima. Tady je takový. Ten vypadal smutně, takže jsem mu asi ušetřil jeho trápení. A jo, kluci. Poperte se mezi sebou, to je nejlepší. Aha. Já už pro dnešek asi budu končit, protože jsem jako takový fakt zničený, unavený, promrzlej a vůbec všechno to je. Ale chtěl jsem prostě něco natočit, abych vás nepřipravil o tradiční páteční porci. No, chtěl jsem říct zábavy, ale nevím, jestli se to zrovna dneska povedlo. No, tak jako. Všecko bude. A musím taky vymyslet, co tady postavím. Nějaký. Tyjo. To jsou nějací utečenci, tyjo. Musím potom toto. Wow. Tyjo, mně se to teďka nějak moc neseká ani. Vždycky, když jsem sklízel mrkve, tak se to úplně strašně sekalo. No, teď se to sekat začalo. Tak jsem to zakřikl, no. Jo. Takhle nějak to vypadalo. Takže, nevím, no. Ty jo. Teďka to byl dobrý hlod. Nevím, no. Prostě jak tam vyletějí ty čtyři mrkve za raz, tak je to asi na můj počítač příliš náročný. Nebo já nevím. Tak
Mrkve jsou důležitý, abychom měli čím krmit prasátka. Protože bez prasátek bychom neměli masíčko a museli bychom se dlábit mrkví. Já teda proti mrkvi nic nemám samozřejmě. Ani ve hře, ani v reálném životě. Ale ta mrkev je prostě nejlepší, když je k ní nějaký to maso, že jo? Ježíš, proč co dávat noc, ty? Jo, takhle. Tak to jo. Tak nějaký mrkve si necháme, to tady zase hodíme. A rozloučíme se asi pravidelným třídením odpadu. Ale no ještě nějaký ty stejky. A já si do příště nějak tam rozvrhnu trošku líp to. Víte co? Ten. Já jsem úplně mimo. Chodník. Chodník si rozvrhnu. No vidíte, vybral jsem cihly a už mám 13. level. Takže já si vezmu tady tu knížku. Dám si na brnění Unbreaking. Protection 4. Protection 4 to je maximální, že? A jo, dám si to na to brnění. Tak. Haha, a mám skvělý brnění s Unbreakingem. Super. To jsem velmi, velmi, velmi rád. A z cihliček asi nic jiného dělat nebudu. Květináče. No, květináče si potom můžu udělat z nějakých těch zbytků. Ale teďka budu potřebovat hlavně ty bloky. No, to se mi to těžilo krásně, tě, když mám tu helmu, ne? Z Respiration a Aqua Affinity. Takže bych vám taky pustil nějakou rachejtli. Tak jo. Tady si dáme nějaký toto. A rozloučíme se nějakou rachytličku pěknou. Co hledám? Papír hledám. Já nemám papír? Já jsem si úplně 100% jistý. Bordel. Já jsem tady měl papír. Já jsem ho dával sem? Určitě. Tady jsem měl ty knížky a měl jsem tady papír a kůže. A mně to prostě zmizelo. What? Hej, tyjo. To snad ne. Mně to prostě zmizelo. Úplně normálně. Takže by to byl nějaký bordel s těma updatama. Jo, takže co potřebujeme udělat? Tady mám kitky. Tak uděláme žluto červené. Jo, uděláme. Já už vím. Takže vezmeme červenou, vezmeme žlutou a smícháme. Žlutou a červenou uděláme oranžovou. A mám tady ještě úplně nějakou barvu. No, tady mám jenom černou. A, takže teďka další barvičky asi nevymyslím. Takže to uděláme takhle, uděláme tak. A máme tam žlutou, červenou, oranžovou, ať je to taky pěkně veselý. A co bychom tam dali za efekty? Je to, já budu takový. A jo, obětujem jeden diamant. Je to sice toto takový těžký plýtvání, ale. Já. Ale to se mělo dát do toho, že? K té kouli ještě. No, teďka už mi to nic nepomůže. No, tak dobře. Tak jo. Já dám jenom na dva. No, pak jak to lítá strašně vysoko, tak to není vůbec vidět. Co to bylo? Zas. Tak si vyběhneme ven, tady na terásku. A rozloučím se s vámi odpálením rakety. Krása. Takže mějte se hezky a uvidíme, nebo uslyšíme se příště. Ahoj.